Imagination Pants. Dat is de snelste kan. Oké. Orangutan. Dat je er wat ziet kan. Gorilla is nog přísnější. 32. A zlá gorila nejtěžší, to má 40. Takže samozřejmě bereme jenom zlou gorilu. Dnešní díl bude o síle. Čekají nás hned dva silově zaměřený tréninky. Posilovna a wrestling. Ale ne tenhle. Tenhle. Klasický zápas, upravený pro MMA. Fyzickou přípravu máme dva trenéry. I'm Jake Bonacci, strength coach here for Black Zillions. Dr. Peacock, performance coach. Oba patří ke špičce ve svém oboru. Hory například dělal sportovního analytika pro Florida Panthers, takže pracoval i s Jaromírem Jágrem. Asi vidíte, že trénink Jakea a Coryho není o pumpování bicepsu. Všechny cviky jsou koncipované tak, aby rozvíjeli funkční sílu nebo výbušnost. Today we did some upper body work with push-up variations. We did lower body work with different lunge variations and upper body pull work with pull-ups. Ale ať děláme cokoliv, zůstává pravidlem, že se nemůžeme úplně odrovnat. Je třeba šetřit síly na to hlavní. Watch how I trap his arm. So, boom. Boom. So his arm is like a tourist. 3 minutes drill. You're not tight. You're not close to the other guy. The one guy, 3 minutes. Wrestling je považovaný za nejdůležitější disciplínu MMA. Pokud jste zemař, tak nejdřív musíte protivníka pomocí wrestlingu dostat na zem. Pokud jste striker, tak vám naopak wrestling umožní zůstat na nohou. Zkrátka, kdo líp zápasí, ten kontroluje celý fight. Trénink dnes vede Babak Nechat, špičkový wrestler a švédský coach, který kvůli přípravě Anthonyho Johnsona cvičí touhle dobou Black Zillions. Wrestling for me is the toughest sport on this planet. You gotta have agility, power, speed, stamina, and it gets you really tough mentally. So if you watch a lot of UFC top ranked guy in each division, a lot of them have wrestling background. So does Anthony Johnson. Na konci tréninku Babak dbá jak na fyzičku, tak na vřelé vztahy mezi zápasníky. Další trénink je u konce a s wrestlingem se zároveň loučíme s touhle tělocvičnou. V posledním díle, kde bude závěrečný sobotní trénink, si totiž zacvičíme na pobřeží.